Letní tábor v Dobronicích je mezi seniory městské části Praha 1 velmi oblíbený. Nejenom, že je tu malebná krajina lemující řeku Lužnici, ale také výhled na zříceninu hradu. A program mají seniori tak pestrý, že i lidé mladší o několik desítek let by na něj možná nestačili. My jsme přišli s touto myšlenkou na začátku, těsně potom, co jsem se stal starostou, tak jsme říkali, když jsou tábory pro děti, které jsou velice oblíbené, tak vlastně ty seniori mají také nárok se dostat do přírody, trošku si uvolnit hlavu, vyčistit plíce od toho tepu centra města, od Prahy 1. Letošní letní tábor v Dobronicích měl tematickou náplň s názvem Rok na vsi. A tak se tu konaly Velikonoce, byly tu čarodějnice, pletly se pomlásky, malovala se vajíčka. Seniorům se zvláště líbila výroba originálních klobouků. Každý den se hrála nějaká hra, soutěžilo se nebo se opékaly buřty. Seniory navštívili také místní dobrovolní hasiči. Letos máme plný počet, 24 seniorů. A máme radost toho, že jezdí i novější, kteří tady nikdy nebyli. Máme staré vandrovníky, kteří už jsou s námi od začátku. Chceme, aby ti lidé si užili přírody, protože žijí v centru města, aby měli radost ze života. A když vidíte ty radostné světýlka v těch rozářených očích, tak to je ta nejlepší odměna. Ten tábor je úžasný tady. Po všech stránkách, já bych řekla, že udržovaný je to tady perfektně. Skutečně to nemá chybu, jinak se to říct nejde. Máme vlastního kuchaře, takže ten nám dělá pomyšlení. Jak loni, tak letos nám vyšlo perfektní počasí zatím, že tady je krásně slunečno a jinak se o nás strašně pečlivě všichni starají. My bychom chtěli poděkovat starostovi Prahy 1, panu Oldřichu Lomeckému a zároveň všem prostě zúčastněným. Letní tábor seniorům nabídl nejenom zábavu, dobré jídlo, ale i velmi kvalitní ubytování v plně vybavených chatkách. A kromě toho jim dal také možnost, a to je snad to nejdůležitější, najít nové přátele a kamarády. Tomáš Mladějovský, Televize Praha.